Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Mluvím potichu, protože jsou Vánoce a jsem teďko vedle v místnosti, jsem odešel na chvilku a tady vám chci ukázat teda takový menší unboxing to bude. Jak jsem říkal, že budu mít ty nový sluchátka. Tak tady jsou, mám tady rovnou tu krabici. Tady na podlaze. Pardon, jestli slyšíte tady v pozadí něco, tak to můj bratr kouká na hrdinu String a odešel od toho a furt to tady hraje. No, takže musíme to být co nejrychlejší, protože můj mobil nemá paměťovku a nemůžu natáčet moc dlouho. Takže jdeme na věc. Jo, takže jsem tu krabici a máme tam takhle ty sluchátka v tom trojúhelníku. Tak jo, jsou venku a vypadají skvěle. Tady mají několik metrů, nevím proč to má tak strašně moc. Tady jsou ty bonusy, teda bonusy, tady jsou ty tlačítka na tom, navíc. Těším se na ně, jsou skvělý. Vidíte, na USBčko jsou mikrofonek tady. Takže prostě mega mazec. A jsou úplně skvělý. Takže mazec jsou prostě skvělý. Takže se těšte na na lepší videa, protože budu mít konečně mikrofon u sluchátek. Zkoušel jsem je, mají skvělý zvuk. Jsou perfektní. Takže čau. Tak jo, tak to byl teda ten menší unboxing, by se dalo říct. Moc jsem to nemohl vysvětlit, protože ty sluchátka, jako co tam všechno mají, bylo to z toho důvodu, že já na mobil nemůžu moc dlouho natáčet, protože tam nemám paměťovku, taký starý mobil, co jsem měl teďko, tak ten jsem ztratil. Takže tak. Drž hubu, Skype. A teďko mě už slyšíte s těma novejma, teď jsem si šáhl na mikrofon, asi to slyšíte, že na ně šáhám. A teď už to slyšíte s těma novými sluchátkama. A takováhle bude teda ta kvalita. A tady ty sluchátka jsou úplně skvělý. Myslím, že jsem tam ukazoval ty čtyři tlačítka. Jsou tam čtyři tlačítka na tom drátu. Jedno máte na stišení zvuku. Jedno máte na zvýšení zvuku. Jedno máte na zrušení zvuku. A poslední máte na mutnutí mikrofonu. Asi jsem v polovině toho slova mikrofonu jsem přestal mluvit, protože jsem se toho zmáčkl. A svítí červeně, což je fakt hustý. Je to opravdu epic. A teď si tady můžeme ukázat ty sluchátka. Je to nějak... Jsou na USBčku z toho důvodu, že já mám, myslím, že jsem to vysvětloval, ale v tom... Bunkru 16, že jsem to vysvětloval v tom druhém díle. Já totiž mám jenom jeden jack, takže bych nemohl mít zapojený mikrofon a sluchátka najednou, takže to mám na USBčko, protože USBčka tady mám tři, jako díra na USBčka. Takže si teda můžeme, takže je to teda USB, je to Battle Headset GH 1000. Můžeme si tady ukázat. Tady na auze. Skype mě sere. Tady máte tři obrázky. Vidíte, jak nějak vypadají. Tak svítí, když jsou zapojení. Tak si můžete vysunout. Tak jsou ne, tady nejsou zasunutý. To je jedno. Tak vypadají. Tady vidíte ty čtyři tlačítka. Co tam jsou. A tady to je to USBčko. A má to pozlacený USBčko, to je hustý. To se mi líbí. Nestojí ani 500, což je celkem hezký. Jsou dobrý, už jsem s nima hrál The Thailand. A jsou fakt dobrý. A asi si koupím i tady tu myš. Protože to je, jak si můžete vidět, jak si můžete všimnout, to je taky ta Battle.
Takže to by bylo nice, to by bylo nice, tady ta myška, koukněte na ní. Takže to asi si koupím taky. Spíš řeknu bráchovi, až někdy zase zajede. Nebudu říkat kam, tady prostě takového většího města. Ale tam mi to možná může koupit, mu dám ty 3 kila. Může si to tam užít. No tak, to by bylo asi všechno. To by bylo asi všechno tady k tomu videu. Tak doufám, že se těšíte stejně jako já na tady to, na tady ty sluchátka. Jsou skvělý, úplně boží jsou. A já se s váma loučím. Takže čus.